Zdravím vás, přátelé, u dalšího videa. Máme tady reakci na kdo z koho, myslím, že to je poslední díl, kdo z koho, nejsem si úplně jistý, ale to je nepodstatné. Máme tady teda tentokrát v tomto dílu. Fajného gangsta boje Lady D, Lauberovou, Alekyho a Just Beckyse. Ještě než se na ně vrhneme, tak vás samozřejmě opět musím nalákat na můj Hero Hero, kde například poslední video je na téma Král Pablo a Mikulášek, kteří se na tiskovce hádali, ale potom i na TikToku a bla bla bla. Takže to, tohle tam je třeba jako poslední video. Další tři videa mám předtočeny, které budou asi obden, které tam asi budu obden na Hero Hero hárat. Takže to bych chtěl bonusový materiál, na Hero Hero. Samozřejmě jinak všechno ostatní, to nejdůležitější a 90% toho všeho budete mít vždycky zadarmo zde na YouTubeku anebo u mě na Instagramu. Ale ta třešnička na dortu a občas to nejzajímavější a nejkontroverznější právě na mém Hero Hero. <těk> <těk> to by bylo k úvodu. <těk> Dobrá, tedy jdeme jdeme na poslední, kdo z koho. Hele, já sám přiznám, že nejvíc mi utkylo v hlavě na koncu, co řekla Lauberová a to je, že ona vlastně se nepotřebuje být nebo že by se nepotřebovala být, prostě, když má argumenty nebo něco takového. Ano, lauberové argumenty jakože třeba argumentačně po někom hodit hovno. To, je, to bylo fakt, že tohle, když jsem slyšel, tak, uh, OK, ale půjdeme po pořadě tentokrát ne gentlemanský, ale vezmeme nejdřív Alekyho a Just Beckyse. A OK, tyto dva kluky se omlouvám, ale úplně vynechám, pokud jde o nějaký hroty a spory a tady tyhle kraviny, co si tam říkali, protože. Jo, sorry, ani mě to nějak nezajímá, ale zajímá mě jejich zápas. A to z toho důvodu, že jsme mohli vidět, že oba dva to jsou hubenoučci, rychlí kluci, a většinou tady tyto motorové myši v tom zápase. Byť tentokrát se samozřejmě bavíme o hodně jako amatérském zápase, tak ale může být takový ten pravý opak těch těžkých chlapů, protože teď, teď jako to, co baví nejvíc. Mě, mě nejvíc v zápasech baví těžké váhy a ty těžké KO údery. To mám prostě nejradši. Na druhou stranu, když potom právě vezmeš ty úplně nejlehčí, ty 60 kilový kluky, kteří, kteří v té kleci, v tom oktagonu lítá, a bum, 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 uhy, bum, bum, kopačka, bum, a takhle jedou třeba celý kolo. Tak jako, hele, to je taky fascinující, jo. Mně je jasný, že v tomto případě to takhle neuvidíme, ale můžeme vidět, že u Alekyho ta technika, je vlastně jako velice pěkná. Jako velice pěkná a Aleky už jeden zápas měl a i teďka tady v tomto tréninkovém videu mě vlastně překvapil, protože na oko, na pohled vypadá doopravdy dobře. Vypadá doopravdy dobře a pokud to bude umět, tu líbivost, aspoň která byla v tomto videu, jako převést i do zápasu, tak to může být fakt hodně pěkný. Just Beckys na druhou stranu taky působil jako OK, ne tak dobře, jak Aleky, ale to samozřejmě nic, nic, znamenat nemusí. Ale tito dva hubení kluci, jo, po zápasové stránce to může být velice pěkný, jako amatérská štípaná a to, toho očekávám, no. Možná to bude hodně rychlý, tento zápas, ale možná fakt jako se budou drtit třeba i ty dvě, tři kola uvidíme, těším se. Teďka jdeme, teďka jdeme teda na fajného a gangsta boje, vezmeme to tentokrát takto, ono to je asi jedno. Já už jsem se jednou zmiňoval a řeknu to znova, že Gangsta Boy, jasný, toho kluka nemá nikdo rád a absolutně mu nevěřím, jak tady říkal, že mu lidi začali fandit a že mu znat napsalo snad 500 lidí, že mu fandí. Kec, lež, nevěřím tomu absolutně. Ale Uh, mě napsal jeden jeho z, trenéru, jeden z, jeho, z, jeho, z jeho trenéru, kterého jsme tam na chviličku mohli vidět, a tomu člověku věřím. A on jako říkal, že opravdu Tadáš chodí téměř každý den, že fakt dře a maká. A aspoň z tohoto hlediska má u mě Tadáš veselý prostě ten respekt. Jeho? Že teda fakt opravdu něco dělá, něco chce dělat a ten zápas chce vyhrát a proto chodí na ty tréninky. Aspoň, u, aspoň v tomto má u mě Tadáš veselý respekt. V ničem jiném ne, protože si ničím jiným ten respekt nezaslouží. Jeden poznatek, pouštěl jsem si to dvakrát a myslím si, že to tak doopravdy je. Samozřejmě můžu se plíst, Maria, ale všimněte si a podívejte se třeba po tomto videu na Tadáše, když tam bouchá, myslím, do lapu to bylo. Tak si všimněte, že on má absolutně mrtvé nohy. Tu zadní buď nadzvihává, se dělá to špatně a to, to u těžkých chlapů může být hodně velký problém, pokud právě jeho soupeř si bude umět hrát s tím místem. Taráš Veselý na druhou stranu jde vidět, že tam má nějaký ten tvrdý úder. Jasný, měl 120 kg nebo kolik teďka nějak zhubnul a on tu sílu v tom úderu bude mít. Má takový ten debilní capak, který, věřte nebo ne, je hrozně nevděčný. Já prostě, když spáruju s klukama, kteří právě dávají, ne jako ty háky, ale takový ty capáky, ono se to i blbě kreje, všechno. A prostě to, když ti projde, tak jako v MMA rukavicích, to může být po zápase, jo? Ale u toho gangsta boje, tam jsou teda ty dvě celkem hodně od sebe dané ty roviny. Na jednu stranu on teoreticky, nebo teoreticky, na jednu stranu on bude mít ten silný úder, ten tvrdý úder, i to tak nějak, to jeho bouchání, jasný, technicky špatný a tak dále, ale prostě má tam to zakončení, jo, něco, jo, má tam takový to něco, něco, bum, jo, nebo, nebo, že jo, naopak, a nevím, jak on má tu přední, prostě a vždycky to jako nějak zakončoval tím tvrdým úderem, a jo, to, to v tom zápase může být, že jo? Utočíš jedna, druhá, ubrání, ubrání, dá ruku dole a třetí vole vypínáš. Což může být pěkný, ale právě ta druhá strana úplně je, že on má plonkový nohy. Absolutně. On tam šel vidět, že asi jeho trenéři to vědí, protože on tam vlastně trénoval i na těch balančních kravinách, který tomu jako lehce napomáhají, protože tam právě pracuješ se středem těla, což je mimochodem super věc, jako to se mi taky líbí. A vlastně musím říct, že Trenéři gangsta boje, já teda ty borce tam neznám až na toho jednoho, se kterým si píšu, tak vlastně, že jako vědí, co dělají a jako až bych se nebářil, že očividně ho připravil, fakt jako na výbornou, jo. Takže gangsta boy, to je hrozný slovo, Tadáš Veselý, počítám s tím, že do zápasu jako půjde a fakt asi jako nejlíp připravený, ne, asi určitě půjde do zápasu nejlíp připravený, co kdy byl a snad to zase nedopadne tak, že bude mít urvanou ledvinu nebo rozdrcenou nebo vyhožený rameno, protože sorry, je to pouze můj názor, ale já mu ani jedno z toho nežeru. Teďka na tréninku jste mohli vědět, ah, já už nemůžu, já, už ne, už ne, jak tam ležel. A to je přesně to v té hlavě, že ano, v zápase, jak se dostane, jak se bude dostat do této fáze, tak v zápase v té makovici tak. A co si teďka, co si teďka zraním? Co budu mít teďka zraněný? posledně to byla ledvina, no předposledně ledvina, pak to rameno, tak teďka to bude koleno. Teďka nebo blbě došlápnu a bude konec zápasu. A Taráš se na to je takový zmrt, jo? což prostě bych se nedivil, že by to zase třeba odklepal, jak už by se dostával na hranici nějakého svého fondu, jako pokud jde o fyzičku. Snad ne, ale prostě on má takovou povahu. On je prostě v tom prostě zmrt, co si bude povídat. A jo, to asi k gangsta bojero, gangsta bo... Kto nebylo vývole ve do piči. A hele, k fajnému klučina, který, který mu asi nejde v tomto zápase nefandit, Mě je takový jako sympatický. až na některé videa, co točí jako na tom TikToku, tak to jsou prostě píčoviny sory. Ale jinak ho mám rád, i jako člověka. A Jo, tady taky dře, mezi borcema jsme toho tam zase neviděli tolik, až, až na to, jak málem vypadl, <laughs> jak málem vypadl, vole, z, z, z OKTAGONu, že jo, nebyly zavřeny dveře, a pak se už krtil. Jel tam nějaký dákenky, nebo jak se tomu říká, sorry za mou vyslovnost, zrovna no, dneska na tréninku jsem to jako často, já to strašně nerad dělám, já radši se prostě zabaluju a couvám teda. Ale zase, jo, jde vidět, že fajné dře, že fajné maká, jeho trenér, e tam má takovej, možná měli zrovna víc jako ten boxerský styl tréninku, ale jako fajně by ve všech ohledech měl být lepší než ten Taráš Veselý a pokud se nezlomí v hlavě, tak jako by měl i vyhrát. Rozhodně mu i fandím a věřím, že vyhraje. Ale jako nebude to mít zadarmo a upřímně, upřímně, já si myslím, že tento zápas bude tak 60 ku 40 nebo 65 ku 35, fakt si to myslím, pro fajného. Prostě, že nebude to jako jednoznačný jednostranný, nevěřím tomu, a kdyby jo, super, fandím, tleskám fajnemu, tak. Jdeme na poslední, a to je Lady Di a Lauberová, hovnová princezna, tam jsme mohli vidět uh, u Lady Di, že chodí k Máriovi, což, což je výborný turner, který ho vlastně znám, On vlastně připravil Filipa Roubička, když jsem s ním šel do zápasu s Filipem Roubičkem, i vlastně, když jsem byl v Praze na semináři tak tam byl právě Mario jako jeden z pomocníků, nebo nevím, jak to nazvat. Strašně fajn člověk a hlavně on je trenér prostě s velkým T. <laughs> trenér s velkým T, vole. Prostě pán na svém místě a ví, co dělá a tu Lady D připravuje dobře. Tam z těch ukázek, co tam, co tam bylo, jo, jak jeli vlastně ty já nevím, jak se tomu říká, omlouvám se. Na začátku tréninku, jak si přenazuješ ramena, jedna strana, druhá strana, jedna strana, druhá strana a tady tohle. E, pardon, e, takže hele, tam jde vidět, že Mário ví, co dělá a lidi ví, nějak dře a maká a to právě je to ta druhá strana mince, hovnová princezná Lauberová, protože ta nebyla ani na jednom tréninku, Je samozřejmě psalo spousta lidí a psali mi nějaký inside info a jako nějaké věci, které nevím, jestli jsou pravda, je mi to jedno, jestli jsou nebo nejsou pravda, ale prostě vím, že na gala večeru se připravte, protože tam půjde na nástupovce na H, takže vy, co budete v prvních řadách, tak si dejte, tak si dejte pozor, aby tam ty její kundi vyběžky nebo co tam má, aby vás nějak neohrozili nebo nevím. No to bude humus, ale OK, jako chce, chce, na sebe upozornit, jo, prostě, jako já na jednu stranu to chápu, jenom to, jak ona to dělá, je úplný extrém, ona je nenáviděná, snad jako teďka víc než ta dáš veselně přijde. No možná ne, ale na té úrovni, ale když ona to tak chce, tak proč ne, a já znova si musím pustit, sorry, ale poslouchejte, co ona na koncu řekla. Kde to je, někde tady? Pardon? Kde to je? Poslouch, ne, počkej, jo, to je... Tak tady? Lidi, kteří argumenty. Jo, že bytí je pro ty, co nemají argumenty. A, ještě jednou, sorry. Ona nemá potřebu se být, prostě být se potřebují lidi, kteří nemají argumenty. Ona nemá se být, být se lidi, co nemají argumenty. Prosím tě, Nikolo, já vím, že na to koukáš. Už do konce života se jenom ze všema bý, protože tvoje argumenty jsou ohovně doslova. Ale tož. Při... Slyšeli jste mou přítelkyni tady u studa ženských. No jako, no jako jo, no. Ale, e, hele, tady jenom podotknu, že moje názory můžete brát nebo nemusíte, je mi to absolutně jedno, ale zrovna Lauberová právě v tomto videu do řekla, že nebyla ani na jednom tréninku, teďka trénovala s Žralkem, oni se k sobě hodí, že Lauberová, jsou velice podobná krevní skupina, i když vidíte, byli spolu tam na jednom tréninku, se pohádali a už si eh, jo, navzájem extrémně vulgárně do sebe jdou a hrotí se, OK, protože oba dva jsou takový povahy, prostě pšu, pšu, prostě pšu, pšu, chápeš? Ale ona je přesně ten typ člověka, který ho prostě, abych do klešu už nepustil, protože ona ani netrénuje, sama to řekla, netrénuje, Dělá teda bizar, snaží se dělat bizar, ale jak ho dělá, jo, prostě teďka, kolik lidem a všem jako o, omla, omlacují o hlavu to, že na poslední tiskovce byly hovna. Hele, zrovna dneska vyšel článek, kde Patrick Kincel něco vlastně říká, že se mu že Kleši dal šanci, ale že se mu to nelíbí, protože třeba na tiskovkách tam prostě i hovna a potom tam říkal něco s Romama, s Čáve, co se týkalo přímo mé osoby. Já jsem se k tomu nějak vyjádřil, koho by to zajímalo, tak můj Instagram, anebo vyšel článek na MMA Shorties. Ale co chci říct, že každý, kdo teďka haní Kleš, tak tam vždycky nadhodí ty hovna. A já už jsem to říkal několikrát, sorry, já zařeknu to znova. Špatná reklama je taky reklama, to sice je pravda, ale prostě. Clash už je v takové pozici, že on už nepotřebuje i nějaký ty špatné reklamy a zrovna tohle je za mě fakt jako extra špatná reklama. A OK, Lauberová prostě byla to byla potrestána, vzala svůj trest, jo, údajně, prej půlku vejplaty nebo co, nevím, jestli to je nebo není pravda, je mi to úplně bůř, co mi není bůř, si fakt bude na tom gala večeru na nástupovce na háty, vole. Vzhledem k tomu, že já jsem hned u klece, tak to budu muset někam utict, aby ty její výběžky na mě nezautočily. Ale sorry, asi rejpu, ale ona se to zaslouží prostě z toho, jak se chová a i tady jako v tom, kdo z koho. Prostě to je hrozný, jako to, ta její mluva, a já nevím, jestli jsem na ní jako už spíš jako nějak alergický. Pozor, pozor, aby se to nespletli, já vůči ní jako necítím nenávist, nebo tak to ne. To já vždycky jako dám příklad Diego Kotlára, k tomu cítím nenávist. Ona je jenom jako pro mě něco, co je prostě smutný. Jo. Jako co si řeknu, ty vole, toto to se nepovedlo a prostě já s tím jsem v té samé jedné organizaci, kde já si to doufnu říct, že té organizaci dělám kladný jméno a pak je tam pravý opak, no. Což k tomu asi hele, patří. Tady, tady ale ještě jednoduše bych to uzavřel tím, že já nevím, jaký je teďka kurz a hej, schválně se podívám, protože Lauberová vůbec netrénovala. Mně to psalo pár lidí, mě to napsalo jako pár lidí, že vůbec netrénuje, že nebyla ani na jednom tréninku, pak mi to napsal právě i jeden klučina ještě předtím, že v tom videu právě má být se žralkem, protože nemá ani trenéra, žádnýho si nenašla a tak dál. Mě by zajímalo, když natáčím teďka tady tohle video, jaký je na ní kurz, protože přátelé, jestli je na ní kurz víc, víc než jedna dvě, tak vám říkám, že až skončí toto video, tak naleďte na Fortunu a vsaďte na, ní, a vsaďte na Lady D vyplatu. Tak tady to mám, Drahomíra tady, Lady D, no 1.06, tak to nesázejte. Jo, ale tento zápas bude, by měl být absolutně jednostranný, protože jedna z holčin trénuje makádře a druhá měla jeden trénink. Což jste mohli vidět, že e, Jo, tam to plácání a toto bylo úplně mimo obě dvě ruce, tohle, takže jo. Takže to asi k tomu. No a to je celkově k tomuto videu. Já děkuju, že jste koukali až sem. Co to Modrá obloha, sorry. Já děkuju, že jste koukali až sem. My se uvidíme zase příště u nějakého videa. Taky už vás můžu navradit, že zřejmě zítra nebo pozitří vyjde video s mou novou spolupráci, což je kulturistika.com. To už vám teďka tady říkám předem. Pšt, pšt mám novou spolupráci s kulturistikou.com, takže budete moci vidět nová jedno, jednoměsíční unboxing videa, kde vždycky mě z kulturistiky pošlou balík, kde mám, budu mít konkrétní suplementy na ten měsíc v MMA v přípravě, Objemové přípravě, když budu mít zápas, když se bude blížit zápas, když budu mít daleko od zápasu, tak co tam do sebe dávám, co do sebe si, jaký tam mám suplementy a zdravou stravu a tak dále, protože v kulturistice nejsou, jen, nejsou jenom suplementy, je tam i zdravá strava, takže chápeš oříšky, bílky, tady tyhle kraviny, nutella, proteinela. Však uh, uvidíte v tom videu. No a samozřejmě budu rád, když potom můj slovový kód budete používat, ten je Carlos 5 a na Slovensko Carlos 5 SK. Pomůžete mi tím samozřejmě a já bych byl velice rád právě s nima, tu spolupráci bych měl co nejdéle, protože prostě to se mi hodí, ty suplementy v MMA přípravě. Celkově, když děláš sport, tak ty suplementy se ti hodí. A to je zřejmě vše. Díky, že jste koukali, až sem, dejte like, odběr, staňte se členy, buďte dobří, hero, hero a zdar.